Vážení přátelé, sledněte krátké 4 epizody o tom, jak nemá vypadat přepad. Všechny tyto epizody, všechny tyto příběhy se skutečně staly, takže vycházíme z našich zkušeností o tom, jak to vypadat nemá. Začneme první epizodou a já teda prosím nyní herce na scénu. Naše hlídka bedlivě střeží tábor a je proklouzlé ani myš. Anarchie! Anarchie! Prokázky kde? Je to policie! Takže v tu chvíli přibíhá přepad, který nestojí ani tak o vlajku, ani o peníze, ani o jídlo. Jeho jediný cíl je vzbudit všechny účastníky tábora. Druhá epizoda. Já taky! Hezky, za to budeme minimálně 50 paláček! Já si o tom, jak přepady berou věci, které jsou mimo dosah tábořiště a očekávají náš úsměv na tváři. Třetí epizoda. Malé vlče a světluška se plouží tábořištěm a hlídají stažár, jak nejlépe dovedou. V tu chvíli. Já jsem chlapec kamenice, nespatříš mě nikdy více. Předám sekiru a prodám jí do sběru. Nespatříš mě nikdy hned, abys měl kulomet. Nasprejtuje kamenický přepad. Ideálně ve věku 20 až 25 let popadne se, kde utíká. Vykulené vlčá a světluška nestačí hnout ani prvou. Dobrý repert, jo. Naše udatné hlídky polapily přepad. Ovšem přepad s tím má trochu problém a domnívá se, že pokud je nechycen, tak by nám měl velmi vynadat a poučit nás o tom, že přepady se nechytají. Vážení přátelé, toto byly 4 epizody z našich táborových zkušeností o našich přepadech a tak to prosím, by to vypadat nemělo. Věříme, že toto instruktážní video vám pomůže nadále k tomu, abyste zlepšili dobré vztahy a aby naše přepady vypadaly o mnoho lépe a vykousli nám všem úsměv na tváři. Děkujeme. Ještě je nástup, ne? Že pak zatleskáme, přijdou všichni. Ano. Tak, všichni herci na scénu. Tak pojďte, závěrečná poprava. Mají tam poctivě zaseklou tu sekeru. Co? Zasekla je poctivě teda. No, to není jak u nás, že zasekávala. Ti lidé ale musí hodně špatně přepadat. Jo. Že jste jí nezkoušeli vyndat. Tak, chytneme se a 3 se pokloníme, jo? Take your hands and on the third we will like make a boat. Tak. Raz, 2, 3. Umí. R.E. S.P. K.T. Respekt.